Uděláme si cvičení, které se nazývá savana. Vezmeme si v tomto případě nějakou krajinu. V této krajině vyměníme nebe a přidáme do krajiny pár zvířátek. Máme předpřipravené. Já si první vezmu oblast. A celé to budeme dělat ve velikosti té oblasti. Mohl bych si samozřejmě vytvořit dokument, který bych ohraničil nějakou velikostí, dal mu nějaké rozměry tedy a potom si přizpůsobil. Tak já budu chtít vyříznout spodek, jak to udělám. Možností je několik. Jedna z možností, asi nejrychlejší, bude použití magické hůlky. Musíte ji mít správně nastavenou. A já třeba kliknu tady vedle. Se mi označí jenom spodek. Kliknu nahoru. A nyní mám vlastně zhruba to, co chci. Další, jak s tím dál, můžu si vzít obdélník. A vlastně, když držím shift, vidím plusko. Tak já si přidám do výběru tyto mezery. Enterem potvrdím. Musíte držet shift, jak si to zrušíte. Takže s shiftem. Tak. Další možnost je samozřejmě přes rychlou masku. Já ji nepotřebuji nyní, ale klidně ji můžu použít. Aspoň vidíme, že tady máme stejně nějaké nejasnosti, že ty hory jsou červené. Takže znamená, že ten výběr není úplně ostrý, tak já si vezmu proto štětec. Dám si štětec. Nyní tvrdý. Velikost si zmenším a vlastně obarvím. Barvím si vnitřek těch hor. Když uděláte nějakou chybu, tak se Ctrl Z vrátíte, v případě v historii kroku. No, když si to zrovna nevyhodíte jako já, tak to bude i fungovat. Tak já to tady nějak vyberu. Když si to samozřejmě doma zpracujete, toto cvičení v podstatě lepěji. Já nechci, aby video mělo půl hodiny, tak to udělám letem světem. Jo, tady opravíme keř. Opakuju, to co není červený, to tady to půjde vidět. Co je červený, vidět nepůjde. Změnou barvy přidáme, jo. Stačí jenom vždycky klik. A lepší, když budete dělat okraje, abyste měli teda měkký štětec. Abyste ty okraje ty neměli ostré. Potom to bude vypadat tak, že to celé bude jakoby zubaté. Což my přímo nechceme, takže abyste nedocílili efektu zubatosti, můžete ho v podstatě snížit měkčím štětcem. Například. Těch možností je samozřejmě víc. Tak já jsem zhruba hotovej. Vidíte, tady ty části s těma větvama jsou, budou vždycky problémové. Tak mám masku, půjdu do kanálu, já si masku zduplikuji. Pojmenuju si krajina. Rychlou masku opět stejným, jak si mi zapnu, taky opět vypnu. Teďka si ji vyberem,
Já už ji mám vybranou, ale jak to vyberete, tak máte tady tu možnost, anebo pravým tlačítkem a kanál do výběru. Pak si kliknete jakoukoliv z těchto vrstev, abyste nebyli nakryklí v tom kanále, protože byste to aplikovali na ten samý kanál a nebyli byste možný to vystřihnout. To. Takže když vám to nepůjde vystřihnout, bude to vypadat, že se nic neděje, tak musíte být nakryklí tady v nějakém kanále plus obrázku na ten správný obrázek. Tak já bych to mohl vlastně vyříznout Ctrl-C, Ctrl-V. Tak jo, já si můžu samozřejmě vypnout tu masku. Můžeme vidět, jak to vypadá. Já vám ještě si ukážeme jednu velice užitečnou věc. Já to vrátím do fáze, než jsem to vystříhnul. Vypneme si masku, aby nás nemátla. A ukážeme si tady možnost, která je u výběru. A je to možnost zmenšit, zvětšit okraj. Okraj, takže kdybyste chtěli vyříznout jenom okraj toho vašeho výběru, zvětšit výběr, zmenšit výběr, my si ho zmenšíme jenom o jeden pixel, protože kdybyste někdy třeba vybrali něco víc, tak byste pak mohli ztratit kousek. A potom dáme trošku rozostřit, což nám taky hodí. 5 pixelů je možná dost, ale necháme to, uvidíme, jak to bude vypadat. Dáme Ctrl-C, Ctrl-V. A vypadá to už to vypadá trošku líp. A teď mu přidáme nebe. Nebe si přetáhneme. Ještě si ho orotujeme. Máme si ho minus 90 stupňů. Otočit a ještě si ho zvětšíme. A možná si ho překlopíme. Tak horizontálně. Jo, takhle aspoň hezky svítí na ty hory. Tu původní oblast můžeme vymazat. Tak a máme krajinu. Ještě si samozřejmě pojmenujeme. Takže zem a obloha. Vytvoříme si složku, kterou nazveme pozadí. Background, tak kdybyste chtěli držet se anglického pojmenování. Jo. Tak. Nyní nám zbývá vyříznout nějaké zvířátko. Vezmeme geparda. Přetáhneme ho, půjčíme si ho. Samozřejmě já ho nechci mít v té složce. A vyřízneme si ho. Teď je možností, jak to uděláte, je opravdu na vás. Jo, také můžete rovnou zapnout masku a už si tady rovnou sami vytvářet. Jo, sami štětcem si to můžete nakreslit. Což já tedy doporučuji spíše využívat ve chvíli, kdy chcete opravovat tu rychlou masku. Jo, tak já si tady vezmu třeba nástroj, který jsme ještě tady dlouho nevyužili. Tady ty nůžtičky, takové magnetické laso. Já si tady toho vlastně se nám přichytí ty kraje. Samozřejmě vy si to uděláte mnohem pečlivěji. Kontrolem Z se můžete vrátit, kdybyste měli pocit, že jste
něco udělali chybně, jeden krok. A potřebujete to opravit. Nyní vidíme, že to je hodně, hodně nepřesné. Tak já opět využiju výběr, dáme rozostřit, aby jsme neměli ostré zuby. Klidně můžeme i víc, jo, když to aplikuji znova, udělám to samé, tak se to sčítá, prosím vás, ano. Tak, a když zase dám výběr, dám rozostřit, tak je to o dalších 5, jo. Aplikujete to vždycky na ten aktuální výběr. Já si ho ještě trošku zmenším. Ctrl C, Ctrl V, podíváme se. Jak to bude vypadat? No. Úplně nádhera to není, ale myslím, že nám to postačí. Samozřejmě si ho zmenšíme, Ctrl T nebo přes nástroje. Jo, tady někam umístíme. Tady se nám dívá. By mohl být ještě trošku menší. Pak samozřejmě bychom vzali ještě nějaké jiné zvíře. Já jich tady mám mnoho, ale nebudu s tím teďka zdržovat. Můžeme zkusit třeba ještě antilopu. Opět těch možností. Vy můžete kombinovat, vy můžete část vybrat hůlkou, část můžete vybrat opět nějakým nástrojem. Já se tady vyberu. Samozřejmě, že když budete zmenšovat, tak detaily nepůjdou tolik vidět. Čím víc bodů, tak tím víc ohybu budete mít a budete mít více detailů. A to tady vyřizujeme s těma nohama teďka. Enterem potvrdíte, zase si ho trošičku zužíme. Proč to teda dělám? Jo? Může se stát, že někde vyberete víc. Víc třeba tady. Tady jsem vybral i trošku pozadí. Takže vy když trošku tomu uberete a ztratíte tím teda, odeberete tomu základu, tak to tolik vadit nebude. Můžeme o kousíček, můžeme o víc pixelů. Ještě rozostříme. Tak, Ctrl C, Ctrl V, podíváme se na to, jo, docela dobré. Antilopu si zmenšíme, dáme si ji někam sem. Já samozřejmě si můžu vytvořit původní antilopu smažeme. Gepard. Vymažeme. Antilopa. Jedna. Vytvoříme si duplicitu. Tu už umíme. Takže to bude antilopa. Dvě. Antilopu si posuneme. S kontrolem. A třeba si ji můžeme klidně i otočit, to už je na vás.
Tak. Překlopit. Už se tady smějí. A máme tady antilopy. Samozřejmě, kdyby jsme ještě chtěli třeba s tím pozadím, jo, můžeme aplikovat různé metody jasu kontrastu. Teďka to aplikuju pouze na nebe, jen tomu to dělat trošku přidat. A z všeho s mírou. Samozřejmě detaily tady nějaký jsou, já jsem to vybral narychlo. Vy pak můžete, jak jsme si ukazovali, nástroje využít třeba nástroje rozmazání, vzít si ten štětec a tady ty ostré kusy rozmazat. Jo, ale nepřehánět to, jde to vidět. Musíte mít samozřejmě, teda musíte být nakliklí na tom gepardovi. Rozostřit. Já to už tady pak si můžete pohrát. Tak. My to máme Afriku.